Čau, čau, já vás vítám u nového videa, takové informační, ani jsem upřímně, jako docela dost jsem uvažoval, jestli ho mám dělat nebo nemám dělat. Jo, je to takové trochu složitější. Nejedná se teďka jakoby skoro vůbec o metiny, když tam taky něco možná řeknu. Jde o to, že mě okradli na Steamu, neboli tady se tomu říká vlastně oskemovali prostě na Steamu. Je normálně týpek, se kterým se myslím mají hrával nebo něco takového. Měl to jako docela dobře promyšlené. No a jako asi to nebudu rozbírat úplně do podrobná, to spíš jen tak jako ve zprávách. No ale jakože měl jsem teda prodávat nůž za reál. Ale on něco chtěl přes PayPal a já jsem PayPalu zrovna jako moc nerozumím nebo tak. No a potom mi vlastně nahráli do kompu Keylogger, tím, že jsem vlastně klikl na odkaz. No a úplně už potom jenom pohodlně, jak já jsem šel spát, jako oni někdy ve 2 ráno nebo tak, já nevím, to byl asi jeden týpek, on měl i změněnou vlastně IPinu na německou nějakou. A normálně se mi přihlásil na Steam. Byl i vlastně na mém e-mailu, což už jenom tím, že byl na mém e-mailu, tak je trestný čin. Jen tak pro zajímavost, takže už za tohle bych ho mohl normálně v pohodě nahlásit na policii, což teda mám i v plánu, že v co nejbližší době udělám. No ale k tomu ještě vlastně, jak on si to tam převedl, on tam potvrdil ten obchod a tak. No a vlastně mě okradl o, já nevím, ty skiny mohly mít cenu tak 300 euro asi, což je určitě víc jak 5000 korun, takže tohle se tam taky hodně započítává. No a vlastně tím, jak ještě jsem měl ten Keylogger v kompu, tak se mi dostali na můj Facebook, to je taky opět narušení soukromí a tak, takže všechno se to k tomu započítává. No, takže já vlastně, on ještě byl tak dobrosrdečný, že tím, že neskončil jenom u toho, že mě ukradl prostě na Steamu o všechny moje skiny, krom vlastně dvou skinů, které jsem kupoval nedávno a nešlo s nima ještě obchodovat, ale byl tak jako milý, že ještě si zahrál kompet nebo něco takového prostě s hackama na mém účtě, takže já jsem vlastně ještě k tomu všemu dostal aj vacation ban, nebo prostě normálně ban, já nevím, mám tam vole napsané něco červeně, že prostě nějaké kokotiny a nemůžu hrát vůbec CSko. Já jsem teda, jakoby, nevím, asi před měsícem měl jsem nějaké eura na Steamu, tak jsem si říkal, že tak udělám si takové jako smurfa, že někdy ho třeba poexpím a jakože když budu chtít hrát s nějakýma třeba, nevím, fanouškama nebo tak s menšíma rankama, takže bych mohl tady přesto. No a nakonec to dopadlo tak, že tohle bude asi můj jakoby hlavní Steam nebo Steam s CSkem, já nevím vůbec. To jméno to možná i změním potom třeba na GFaster nebo něco takového. Ale jen jsem tak chtěl říct jakože informativně, že jako uvažuju docela dost o tom, že skončím s CSkem. Chtěl jsem ho zrovna docela natáčet, mám i nějaké asi 3 videa natočené, ale chtěl jsem to vydat. Jakože kompety. Chtěl jsem točit i další kompety. No ale teďka fakt jako hodně uvažuju, jestli hrát nebo nehrát. Makal jsem na to docela dost dlouho a prostě nějaký buzík přijde a najednou všechno v píči. No ale jsem a jinak vlastně ještě si převedl. Úplně jsem myslel, jak nahrabal kapsy nebo co, on říkal něco, že mi obral ještě ekuru, přitom na ekuře mi nezmizl ani jenk. A ještě vlastně si vzal na ofiku Likana level 30 bez věcí, takže jako gratuluji, aspoň se nad tím vyhoní. No, jenom tak pro info, můžete to roznést co nejdál. Ten Likan, on se myslím jmenoval GFaster s trojkou, takže GFast 3R, prostě takhle. Tak když ho tam potkáte, prostě pochybuju, že on půjde na ten nofík, nebo tak prostě se tam maximálně podívat, co to je za šit a už to nikdy nezapne, no, ale jako tak mohl by třeba nějak zkusit přes toho kráda, nebo tak, tak prostě to nejsem já, to dávám vědět už dopředu. No,
Takže tohle mi vlastně ujebal, ale bavil jsem se ještě s dalším typkem, kterého taky ujebal, možná ještě trochu víc. No a ten mi říkal, že teda už to dal, normálně nahlásil na policii a že prostě už to je v řešení, že někdy, myslím, příští týden by policajti měli dát vědět i vlastně tomu typkovi, který nás ujebal. No a je mu asi, nevím, 15-16. Mám jeho Facebook, nevím, jestli je to fake, asi je to fake, těžko říct. No a vlastně ještě dneska, neboli včera, jsem tež zjistil něco, že vlastně ojebal dalšího týpka o nějakých, nevím, 8000 jakoby ve skinech na CSku, ale to není všechno, on mu ještě vybral z účtu 8000, takže ten typek jako ej, možná, že se na to díváš, ale ty si vůbec, ale vůbec neuvědomuješ, do čeho prostě jdeš, ty piče, ty si řekneš, vole, dobré, takhle. To je prostě něco jiného, když, vole, narazíš na nějakého kida na metinu třeba a, vole, prodává ti pejsevku za kilo a ty prostě mu třeba nedáš tu věc a takhle ho ojebeš, jo, tak to je úplně něco jiného, než když prostě nahraješ borcům do kompu Keylogger, který je prostě není legální. A ještě jako to, že se jim dostaneš na e-mail a face a to už je trestný čin. Potom jim ještě vybereš Steam, to je takové jako, moc asi na to nebere ohled, ale myslím, že v tomhle případě určitě. Ale ty ještě borcovi vybereš normálně z účtu 8000, ty si piča, vole. To máš problém jak zmrt, ještě když všichni tři tě nahlásí, no tak to si v piči, totálně. Takže já jsem napsal na Steam podporu, jestli jako tam anglicky dal jsem nějaké screeny a tak, takže já mám i vlastně jeho herní ten Steam s CSkem, kde jsem si aj jakoby, kde jsem se podíval, kde teda skončil můj nůž, už jakoby nějaké screeny dal aj někde mimo, asi možná prodal nebo na jiné Steamy, já fakt nevím, ale můj nůž a nějaké ještě pistolky a AVPčko jsem tam viděl u něho a AKčko s těma čtyřma samolepkama, co jsem měl a tak. M4 to tež vím, no. Takže uvidím, hodně lidí, jakože pár lidí říkalo, že s tím, jo, že mi to, jakoby, že je velká šance, že mi to vrátí a pak zase hodně lidí říkalo, že je malá šance, že spíš ať ani nepočítám s tím, no, takže jenom jsem chtěl říct, ať se na to dáváte bacha, jinak na Faceu si hraje na Vic Wolf něco, nějaká piča a ještě přes další Facebook Robin Kyselý, tak jenom kdyby náhodou někdo na něho narazil, tak dávejte bacha, jo, prostě je to zmrt. Táhne to ještě s Frankem, nebo spíš od něho vlastně koupil Keylogger, který mu vytvořil. No a prostě nevím, určitě to nějak budu řešit, teď akorát vlastně já jsem teďka na noťasu, hrám normálně na noťasu, kde se ničeho nebojím, akorát to mám v kompu a tam jenom si přeinstaluju celý Windows, jenom jsem se k tomu ještě nedostal, nějak se mi prostě nechce. A někdy se k tomu dostanu a zbavím se toho a normálně budu hrát dál, no. Vole, CSko možná skončím, nebo tak. Vidíte tady vlastně inventář, vole, je úplná piča. Nic prostě nemám, nic, vole, ani hovno. Já oni privát rank 3, možná po XP mať aspoň jakože možná někdy zahraju CSko, ale fakt nevím, uvažuju teďka hodně o tom, že bych třeba skončil nebo tak. Na Afiku teda mám štěstí, jakože mi nic nevybral, protože ty vole, jako to by byl velký maras, protože jsem se aj v té době přihlašoval normálně na Afik, asi, jo, myslím, že jo. No a prostě, kdybych se probudil a ještě ty piče prázdný ofik bych měl, tak to by byl úplně konec. Takže tohle. To je. Jenom vlastně jsem chtěl takhle informovat, co se tak děje a tak. Já ani nevím, ty vole, mám to vydávat, nemám. Docela jsem uvažoval, jestli mám třeba natočit o tom video, ale říkal jsem si, že jako, že bych měl dát takhle info fanouškům, nebo prostě tak lidem, co mě sledují, nebo tak, ať ví, jako psal jsem to aj třeba na Face a pár lidí už to ví, ale přece jenom na tom YouTube tam ta sledovanost a tak, že to je vyšší, tak prostě se to dozví víc lidí, no. Takže teda jsem ojebany, odborce uvidím,
Zatím jeden to táhne přes poludy, ten druhý to určitě taky bude táhnout přes poludy, já uvidím, já si možná taky. A nebo spíš si zjistím od tam těch borců, co už to vyřeší, třeba adresu a přímo jenom si najedu. Takže nenechávejte se ojebávat přes keylogery. Ty vole, nevím co ještě říct. Přímě, nevím, ani nějak mě to moc nesere, sice jo, 300 euro, pičo, nože, nebo jako, nevím, ty vole, jak to říct, sere, nesere, také smíšené pocity, jakože sere mě to hodně, ale zároveň nesere, nevím, jak to vysvětlit prostě. No, takže, ty vole, prostě smula, celou dobu jsem poctivý, pičo, dělám třetí osoby a vole, nevím všechno, co, nakonec stejně někdo jebe, no, takže, bez by mě to nenapadlo, vole, že mi někdo do kompu hodí keylogger. No nic, já se s vámi loučím, dneska valím na jízdy, nebo dneska mám jízdy, třetí jízdy v autoškole, tak snad ty pičo nenabůram, ne, jde mi to docela v klidu, těším se tam jak cip. No, tak teda u dalšího videa nějakého už ofíkovského něco tam uděláme a já se s vámi loučím teda, čau.